Takže čau lidi, vítám vás u dnešního videa a v dnešním videu se zahrajeme Geometry Dash World a je to něco ve spojitosti s minulým videem, jelikož tam to je Geometry Dash Lite a tohle je nový World. Open. No takže tak, máme tady Dashlands, mám už všechny, tady máme Toxic Factory, už jsem na posledním a tady už je jen Coming Soon, takže a to poslední je teda strašně těžký. No, prostě je to těžký a je to taková i znervozňující hnusná hudba. Takže tohle vlastně bude pokušení dokončení tohoto levelu. Quest complete. Co zase quest complete? A tady máme reklamu, pana bože, pryč s těma. To nejde. Já vždycky skočím tam, kde je ten bodlák. A potom je to je strašně těžký. Ježiš, já jsem to dala bez zvuku. No, zase. Já zase skočím tak brzo, to je nemožné. OK. Před chvílí jsem vstala, tak se zkusím všechno. Čekajte, mi chcete říct, že se ani první? Já to samý. To už jsem jako... To mě nemohl píst mod. Jo, to je ten, to mi vůbec nešlo, ale... V realitě je to docela lehký. Aha. Ježiši, aha. Not bad, ty hajzly jako not bad, nebudeš říkat. Jo, mašina.
Ježiš, tohle je strašně creepy. Se mění takhle pár. Kdyby to co nejrychlejší. On je ten, no takhle na to. Ježiš, tato zombie vára. Pryč. Džír? Ježiš, tohle mi nešlo vůbec. Ne, tohle mi možná šlo, ale... Ne, tohle bylo to těžký. Tohle bylo to těžký, já ho nechci teď mít. To je těžký tady to, i když je jenom raketka, tak je to těžký a prase. Budu vám to zatím ještě připadá lehký. Ale za chvíli to bude úplně těžký. Aha, no. No, takhle, tak počkej. Já už bych se teda s váma rozloučila a mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.